Ale... No, co byl taky nápad tábořit v místě, kde se objevil vyberný, že jo? To se mi vlastně něco uchvatného povedlo. No ale snad to nějak zvládnem. Měli bychom si radši hodit na meč nějaký vylepšovák? Jak nás tady opravdu sežerou zaživá. Takových zatracených hladových vyberní. No, konečně. Jdeme na Daguna. Takže, co to teda máme udělat? Říkala něco s tím drahokamem, s tou její krví. Na Dagonu v oltář, jasně. Zpátky. Jo, tak honem. Ocelovej meč. Musíme ho něčím vytáhnout. Vytáhneme ho. Zvýší způsobené zranění i šanci na zásah o 20%. Jasně. Runový kámen vodo. Tak pojď, Dagone. Aha. On to všechno vykrývá. Není dobrý. Ctívači Dagona. Jo, jasně, je to bůh a živí se těma, kteří ho uctívají. Tak, hodíme do sebe toho rosomáka. Hlavně rychle. Teda, to je toxický jak něco. Rosomák, pravděpodobnost zásahu opade, způsobený zranění opade, sice znemožňuje působit znameníma, ale to vůbec nevadí, protože to poškození je teda obrovské. Jo. Teď to tém jeho uctívačů natřem. No, hezký. Dalšího. Tak pojďte, pojďte. Hlavně, aby nás nezahnali do kouta. Ten Dagon je sice pomalej, ale vypadá hodně nebezpečně. Ale oni se léčej. Má skoro polovinu zdraví pryč. No tak, přestaňte se léčit. No, konečně. Tak, co řekneš na tohle? Dagona útočit nechci. Běž pryč.
další zářez. A další. Výborně. Daří se nám vykrýt prakticky každý jejich úder, což je naprosto super. Nedaří se jim nás vůbec ani zasáhnout. No, už mu moc nezbývá. Au. Jo, další se válí na zemi. Skončíš, Dagone. Co byla bitva, ale zvládli jsme to opravdu jako dobře. Vyhráli jsme z něj runu slunce, což ale není zrovna ta runa, kterou bychom chtěli. A hlavně Dagonův sliz, speciální substanci. Teď si z ní ještě vyrobit elixír. Tak, boj je za námi. Je to samozřejmě super, že jsme to dokázali, že jsme to zvládli. Ubereme tady nějaký přísady v těch rybolidí. A vyrazíme oznámit paní náš velký úspěch. Měla by být nadšená a mělo by to pomoct nastolit mír mezi lidmi a rybolidmi. Pak ji máme. Jo, tamhle se koupe. Mohli bychom se koupat s ní? Ano. Zabil jsem Dagona. Děkuji ti, Geralte. Jako výraz vděčnosti ti vrátím kousek tvé vlastní paměti. Zavři oči a poddej se mé moci. A já na chvíli rozptýlím mlhy halící tvou paměť a umožním ti vzpomenout si na některé z tvých dřívějších schopností. Děkuji ti, paní. Asi jsem si opravdu na něco vzpomněl. Využij můj dar moudře. To teda. V praxi to znamená, že jsme získali jeden stříbrný talent. Jo, ono to tady vidět není, ale až budeme někde odpočívat, tak ho tam uvidíte. Ano. Ještě nějaká fuška? Paní, jsi se mnou spokojená? Zabil si krvavého bůžka Dagona a přinesl si mezi obě rasy mír. Jsem spokojená. Věřil jsem, že je to ta nejlepší volba. Ano. No, tak to vypadá, že je všechno v pořádku, všechno tak, jak má být. Ale my stále musíme vyřešit záležitost polednice. Takže pojďme hledat Marigolda. Protože předpokládám, že Adamovi básničky, u kterých kysne mlíko, asi nebude to pravý ořechový. Abychom taky mohli zaskočit za tím knězem. Ale. A já myslel, že tyhle ty už vyzej, když je Dagon vyřízený, a ono ne. Zatracený Dagonovi přicmrdávači, tak pojďte.
No jo, já je fižlám stříbrným mečem a divím se, jak to, že ještě nepadli. Hurá. Je tam ten kněz, nebo ne? Ono by se taky mohlo stát, že když už je záležitost vyřešená, že se teda jako sebral a zmizel a to bude zrovna ten případ. Není tam. No, tak nic. Nevadí. Možná bychom si mohli promluvit s králem rybářem. Sjednal jsem mír mezi lidmi a rybookými a porazil jsem Dagona. Tak co? Nemáš mi co říct? Aspoň to zkus. Jedno slovíčko mi poraď. Než si začnu myslet, že jsi prostoduchý zabedněnec a navíc pěkný mrzout. Cože? Prostoduchý zabedněnec a mrzout k tomu? Sice toho moc nemluvím, ale zabedněnec a mrzout? Taková drzost. Aha, děkuji. No vida, a pak že to nepůjde. Konečně promluvil. Možná bychom se mohli pochlubit i Berengárovi. Třeba by ho to naštvalo. No. Tak nic. Zbohem. Taková smůla. Zaběhneme rovnou do krčmy. Předpokládám, že tam ten Marigold bude. Taky kde jinde bychom ho našli, že jo? Jež v hospodě. Poustevník v lesích má víc knih než kdokoliv z nás. Slouží paní, takže... A spoustu knížek, jasně, ale Julián. Geralte? Jen do mě, stočinko. Nic k prodeji, ale nemáme, no to nevadí. Geralte? Potřebuji tvou pomoc. Jistě, stačí říct. Potřeboval bych, abys mi napsal baladu, poému nebo něco takového. To není problém, ale potřeboval bych vědět, pro koho to píšu, aby to mělo patřičný efekt. Pro Alinu. A jo, neměla ona se pozítří vdávat? Měla, ale nebude. Tak dobře, o čem má být ta poéma? O smrti Marigolde. Alina je nemrtvá. Její duše se každý den o polednách vrací a bloudí po polích. Musí pochopit, že je mrtvá. To není zrovna běžná objednávka, ale co? Jsem profesionál. Nějaké upřesnění? Moc ji neprovokuj, nevtipkuj. Je dost nebezpečná. Zrovna jsem ztratil inspiraci. Potřeboval bych trochu času. Máš čas do západu slunce. Na polích musíme být před soumrakem. No to je výborný. Jamp nebo daktyl? Nebo že bych vytvořil něco úplně nového? Nemám žádnou inspiraci. To je hrůza.
No to je hrůza, co tady budeme celý den dělat? Snad abychom si koupili pokoj a počkali, že jo? Bez tak si chceme uvařit ten mutagen a tak dále, takže... Čím posloužím? Takže jo, čím jinak zabít čas. Ale jsou tu nějaký... Chtěl bych se na něco zeptat. Nový... Tak si ptej po cestu. Co mi můžeš říct o téhle osadě? O Bahnicích? Je to taková zapadlá díra. Vede nás Tobias Hoffman. Ale naši předkové kdysi žili v podvodním městě. Jo, to už jsme slyšeli. V podvodním městě. Podvodní město zatopilo jezero. Prý to byl trest bohů za zhýralost obyvatel. Teď v něm bydlí rybolidé. Rybolidé? Prastará podvodní rasa. Kdysi jsme se vzájemně respektovali, ale pak se vztahy nějak pokazily. Řekni mi o nich něco. Objevili se už dávno, ještě před zatopením města. Žijí v podvodních palácích. Vyrábějí nástroje a cetky, včetně slavných kamenů z Is, prý magických. Jejich vojáci bojují zuřivě, ale na souši útočí málokdy. Většinou spíš odhánějí lovce podmořských pokladů. Podvodní rasa rozumných bytostí. Zajímavé. Přeci jenom jsme z ní vymámili něco novýho. Čím posloužím? Máš volný pokoj? Jistě, pro tebe za 5 orénů. Tak, tady máme ten náš nový stříbrný talent od paní Jezera. Měli bychom ho opravdu investovat moudře. Aha. Je to vlastně unikátní odměna. Za žádný jiný quest nedostanete jen tak prostě talent. Ale my jsme jeden takovej dostali, takže do čeho to vložit? Že bychom zas vytáhli nějakou odolnost vůči něčemu? A nebo nějaký znamení? To třeba axie, větší strach, menší cena zavržení znamení, A nebo bychom mohli vylepšit tuhletu sílu toho znamení, to by nemuselo být vůbec špatný. Ale spíš to asi hodíme do igny, protože to přece jenom používáme častějc. Tak a teď pojďme na ten mutagen, Dagonova míva. No, radši to nechám tak, jak to je, nebudu do toho zasahovat, ještě bych to pokazil. A máme to tady. Vylepšení regenerace zdraví. Což je teda hustá věc. Vlastně si můžeme podívat, kde pak to najdeme tady. Nebo ne, to není ono. Teď si nejsem úplně jistý. Ale jo, myslím, že to je tohleto. Zranění plus 50, ale jedině pokud máme... málo HPček. Tak a meditaci do večera, jo? Možná o trochu méně, abychom stihli na ty pole přijít. Já to mě stačím. Jak se to mě mohlo to